mimozemské rase bůvanů patří i osamělý chlapík jménem O. Ahoj! Který se jen snaží zapadnout. Jsem technický supertalent. Ale teď... Zatkněte toho bůva! ...se potřebuje někde schovat. Venku? Ne. Ale můžu. Stačí, když dáš do jinam ten kus dřeva. V březnu. Kámoši mi říkají typy. Já jsem O. O? To jméno mi nandalo mnoho a mnoho přátel. Brýtro. Nazdar. DreamWorks Animation uvede. Co jsi mi to provedl s autem? Teď bude mnohem lépe létovat. Tvůj vehikl je zamouřený. To je můj kocour. On vibrátuje. Snad on nevybouchne! Je na útěku. A proč tě honí? Vloudilo se pár chybiček. Pali. Jejda. Je toho na něj moc. Co se to děje s mým tělem? Tomu se říká tanec. Bůvani nedělají tanec. To vidím. Za jak dlouho mě to zabije? A hledá si místečko. Ty jsi fakt mizernej řidič. Od tvůrců filmu Krůcovi a jak vycvičit draka. Opravdu jsi smyslel, že utečeš? Chtějí zničit planetu. My se jen tak nedáme, pojď. On mění její planetu. Spouštím autodestrukci. Ne! Ona mění jeho svět. Mezi bůvany moc nezapadám. Nikdo není dokonalý. Chybovat je přece lidské. Tak jo, čurpauza. Já musím také čurpauzovat. Ty modré bombony. Naštěstí je tu velká mísa limonády. Nepij tu limonádu. Konečně doma. To ne! Dal jsem ruce nad hlavu pro pouhou zábavu! Brzy v kinech i ve 3D.